zalom v hlavě. Aha. Všichni co nejdál, ať máš páku. Tak. Dostaneš diabolku. Tak hlavě zalomíš. Tak. A tohle je pojistka. Až budeš měřit na plechovku, zamáčkneš pojistku. Jo. Jo, a stojíme za ní, jo? Tak. Tak bude to takhle na tu plechovku. Tak to. Nešáhat na spodu, ne, nešáhat na spodu, proč budeš mířit? Tekni si, já ti pomůžu. Takhle dobrý. Nešáhat na spodu, až bude mířit, jo. Když tam míříš, musíš mít tohle, mužku, hledí a plechovku v jedné rovině. Jo, musíš tam vidět všechny tři, jo. Mužku, hledí a plechovku. Až tu budeš mít, tak pak řekni. Máš to? Vidíš tam všechno, všechny tři? Tak můžeš zmáčknout spolu. Níž, vejš, jo. Nejprve ze spouště. To si tam nech trochu, ale ne na spoušti, jinde. Vedle, tady na tom ručíku, takhle co. Tak, tak měj brzd. Až namíříš, tak můžeš pak střílet. Tam si řekni si vejšní. Dobře, dobrý zásah. Už kera. Dobrý. Vlava.